Dobrý den. Ve 40. týdnu ještě jednou připomeneme letošní vydařené dny města v Brušperku. Marek Eben k nám promluvil minule, nyní proto dáváme prostor ostatním vystupujícím. Kolikrát jste hráli Skřítka? Skřítka jsme hráli 4x. Takže je to vidět, že děti to mají v sobě, už to mají v krvi, že? Ano, ano. Nejlepší byla premiéra ve Vyškově. Tam jsme se poprvé sešli všichni herci a publikum úžasné, tak děcka do toho dali maximum, tak to bylo úžasné. V angličtině jsme ho hráli před 4 lety asi a pro tuhle skupinku věkovou ta angličtina, necítili se na to, tak jsem to přeložila do češtiny, že kamarádka tu hru vymyslela v angličtině pro svoje středoškoláky, takže jsem to pro ty menší prvostupňáře přeložila do češtiny, ať se v tom lépe cítí. Takže se vám vždycky rozproudí publikum tak v Brušperku? Dvakrát se to takhle podařilo, v Brušperku a ve Vyškově. Pro vás jako pro divadelníky to musí být dobrý pocit z toho, ne? Určitě, určitě. To je radost vidět, jak ta energie se přenese z těch herců na ty diváky a jak si to všichni společně užívají. Takže když to zhrneme, Vyškov byla premiéra, jak to pokračovalo dál? Potom byl Den dětí ve Frýdku Místku v Sokolíku. Tam nám na poslední chvíli odpadla jedna důležitá role prasete, která fakt měla dneska obrovský aplaus, takže to tam chybělo, to ztratilo na tempu, ale pořád to bylo fajn zkušenost. No a potom jsme hráli ještě u Hynečka na konci školního roku, tak to bylo tež skvělé. Sice menší pódium, méně prostoru se rozpohybovat v tom tanci oproti dnešnímu pódiu, ale taky super. Jo. A toto je to čtvrté? Ano. A co bylo na Hochwaldech? Na Hochwaldech jsme měli s Brukulele Bandem koncert. Tam totiž byl jenom hudební festival tentokrát, takže jsme vypustili divadlo a byla jenom hudba. Takže jsme se dostali k Brukulele. Jak se daří Brukulele? No, Brukulele po 6 letech svého působení nebo nacvičování bych řekla, že úžasné, protože jsme i s Lodyhou, i s Brukulele Bandem byli letos opět na Colorsech. Anglická představení jsou velice žádaná, takže jsme tam hráli s divadelníky, jsme hráli Zvířátka z farmy a s Brukulele Bandem jsme měli hodinový program a workshop na ukulele, takže úspěch velký, protože máme hodně silnou základnu rodičů a je to velký fanklub, protože když přijdou od každého dítěte 4 až 10 rodinných účastníků, tak hnedka se zaplní celé publikum a je to vidět, když po nás pak třeba vystupují nějací dva dospěláci, tak ti už měli třeba v publiku v poledne třeba jenom 2 lidi, nebo ty naše děti tam měli, ale když děti vystupují, tak to přitáhne určitě širší okruh. Takže ty Colorsy to byly takové největší vaše vystoupení v Brukulele? Dalo by se říct, že ano. Letos určitě. Na Hochwaldech taky. Byl plný hrad, dalo by se říct, lidí. Ale Colorsy byly asi největší letos. Kolik členů má Brukulele? No, to je dobrá otázka. Členů pohybuje se to od 20 do 100. Vždycky, kdo může z těch 100 dětí, tak se účastní nějakého koncertu. Některé jsou omezené, že máme omezené vstupy třeba na Colorsy, tak tam se nám podařilo dostat 20 dětí plus doprovody. Ale jinak asi maximum, co nás vystupovalo, bylo 25. Tady na náměstí při rozsvěcování stromku, když bylo -5-10 stupňů, tak to byla asi největší účast všech dětí, hudebníků. Další plánovaný koncert je na 3. října ve Staré aréně na Masarykově náměstí v Ostravě a tomu předchází druhá repríza Šperku, což je divadelní spolek ochotnický, kde hrajou dospělí
i mladí a hrajeme tam anglicky Jak je důležité mít i Filipa a následuje hudební večer v 7 hodin 30 minut začne hudební večer s Brukulele Bandem. Ne, to nesmíme, musíme to zkusit! Amy, pamatuješ, Elfie byl vždycky takový hodný kamarád, než se stal závislým na mobilu. Ano, byl moc milý a kamarádský, byla s ním sranda. Určitě by si zasloužil vrátit se zpátky. Amy, dělej něco! Poděkování nějaké pro někoho? No určitě, tak největší asi dětem, které do toho dávají srdce, jejich rodičům, kteří je tak podporujou. No a taky všem, co kolem toho pomáhají, organizují, zvukařům, městu, které nás podporuje už téměř 8-9 let, co Bodyha běží, možná už takových 10 let, takže to je velká pomoc a jsme za to moc rádi. A my děkujeme za rozhovor. No, přátelé, jako já vím, že vy jste teďka tak hodně rozjetý, že vy jste si dali radši nějaký rokec, ale je pro vás tam prostě koledu, že jo? Protože, hele, už máte září, za chvíli budou Vánoce. Tomu se nedá vyhnout. Záměrně jsme sobotní den začali kapelou, která završila gradující celoodpolední a večerní program. Postupně se většinou publikum obměňovalo podle žánru. Po celou dobu však bylo náměstí opravdu plné a žilo v rytmu tónu. Dále půjdeme po pořadě a nebojte. Místní Lašany zde jen nakousneme, ale ještě pro vás máme schovanou již jednou slíbenou reportáž z jejich letošních úspěchů. Dámy a pánové, Lašan Brušperk! Děkujeme moc, děkujeme, díky. Dámy a pánové, Stanley's Dixie Street Rebels! Přátelé, kamarádi, sousedi, za malou chvíli uvidíte, co jste ještě neslyšeli. A uslyšíte, co jste ještě neviděli. Rodáci z Brušperka a Fričovic vás doslova rozpálí. My jsme se potkali, jako všichni muzikanti se tak potkávají. To je moje dcera, takže my jsme začínali spolu hrát. Napsal jsem nějaké písničky a pak jsme se dali dohromady se zbytkem kapely. Bubeník je z Šejlařovic, kytarista a basák jsou místní z Brušperka. A my zbytek jsme z Fričovic, hned vedle. Aktuálně z Fričovic. Jak jste se těšili tady do Brušperku na vystupení? No, my hrajeme poprvé takhle blízko, takže... Je to fajn, že nemusíme večer jet domů. Nemusíme někde z Liberce, jsi strakarší další 4 hodiny autem zpátky, je to super, je to tady kousek, takže... A navíc jsou tady místní, myslím, že jsme zaregistrovali nějaké fanoušky, co se sem chystají.
co si vytváří nějaké skupiny, a takže tady čekáme silnou základnu. Nebo doufáme v to. Chcete někoho pozdravit? Mami. Tak maminku. A vy ta tímka? Ne, ne, zdravíme všechny fanoušky a všechny, co chodí podporovat kulturu. A držte na palce. Já jsem Brušperkem mnohokrát projížděl, ale ještě jsem tady nebyl jakože vevnitř. Jaký máte názor, jaký máte postoj k Valachu Malachu? Mně to je úplně ukradený, mě zajímá nejvíc, aby lidi byli hodní a dobří. Jinak jestli jsou to Maďaři nebo zelení Filipínci, je mi úplně jedno. Jo? A k těm kulturám, různým místním, to tak je perfektní, protože to jsou vlastně komunity, které tak dlouho žijou. Jo, a my máme na Valašsku nějaké své nářečí, vy máte taky nějaké své nářečí drobné, a tak to prostě funguje hezky, akorát prostě fakt daleko důležitější, co lidi jsou, než jestli jsou Laši, nebo Valaši, nebo Olaši, nebo něco jiného ještě úplně. Jak jste se těšili do Brušperku? My se strašně těšíme na tady ty malé města, máme to často mnohem radši než nějaké ambiciozní gigantické projekty, kde člověk musí jakože potvrdit pozici a naplnit ambice, tady ty nesmysly, tady si zahrajeme, lidé mají radost, jo, je to prostě fajn. Teď jsme zrovna přijeli z takové podobné akce z Rýmařova, paráda, jo, ty místní akce jsou dobré, protože prostě tady je město a žije to. Za teplých letních nocí, za teplých letních nocí, zdá se, že život nikdy neskončí. Hrajete doma? Hrajeme doma, hrajeme ve Valmezu tak jednou za dva roky, zhruba to tak stačí, nebo jednou za rok, nevím, jak to vyjde. Když by Brušperáci chtěli, nestihli dnešní koncert, kde za vám můžou vyrazit? Příští týden, vím, kde hrajeme příští týden, to hrajeme v Hodoníně a v Uberouna a pak už nevím, vždycky se dívám na naše stránky www.mnaga.cz, tam to je, tak se podívám, kde hrajeme. Děkujeme! Brušperk, hlavní město světa! Ale až od zítřka. Mějte se hezky a dostaňte se ve zdraví domů, to je vždycky nejlepší.